jsem začal dělat malou věci. No, si ukaž mi to. Dva takhle. Nebo já zase souznu, jo? No. Dva takhle. To jde? Jako chceš říct, že si to mohlo Ne, to mám zase známý kamaráda, který má teďka, on byl vlastně ředitelem městského chodnictví, teďka šel do důchodu. My spolu děláme výstavy, leta vedoucí a takhle. No, tak ještě jeden takhle. Ano, to jsem začal, takhle, to bude jednou série, bude 1000 kusů. V průběhu 20 let. Bude to cyklus po památkách Koníček. Tak, a tohle to jsou moje, to jsem si udělal ve Čtvrtě muzeum vlastně. Tak ještě někdy doklad takhle. To má ale ještě samozřejmě velký cesty, jako Děkuji. To jsou takový ode mě. To jsou takový ode mě. Vždycky to nějaký dárky, a to bude muset nějak učit. Ne, to jsou ty dárky na ty piva, jak jsem měl udělat dobře. Ty piva, já to bylo jedno, ale dobře říkali za mě. Ty jste byli malí. My jsme záměrně byli malý peničky, protože se to bylo na všechny.